opravdu zvláštního prezentujeme správný nástroj do kuchyně. Perfektní nůž, to je nůž, který mohou používat praváci i leváci, který se opravdu dobře drží v ruce. Zajímavé, kde mohou použít 23 cm v ledu a oleji kalené ostří. Při krájení nám prsty nikdy nestojí v cestě. Rukojeť má ještě jednu zvláštnost. Nejenže je dlouhá, ale sedí skvěle v ruce a je zušletěná silikonovým kaučukem. Neklouže. Absolutně neklouže. Nyní vezmu tuto pilku na kosti. Doma ji potřebujete na mražené potraviny. Tato pilka z tohoto tvrzeného materiálu je broušená oboustranně. To znamená, neexistuje zaseknutí v zmražených potravinách. Zmražený špenát nebo kondenzované mléko můžete krájet v plechovce nebo tubě. Jednoduše sklouznu dolů a rozříznu brokolici. Super. Nyní otočím nůž na druhou stranu. A tady máme skvělé vlnkované zabroušení. Vlnkované znamená, že máme zaoblení. Teď vezmu rajské jablíčko a rozříznu ho. Proklouzne tudy, vůbec necítím krájení. To je zcela nový pocit z krájení. Skvělé. Můžete krájet tak, můžete táhnout, můžete krájet pomalu, krájet velmi rychle, když máte naspět. Žádné rozmačkání ani rozdrcení. Super. Teď krájím tvrdý chléb na tlusté a tenké plátky. A vidíš, tento nůž rozkrojí potravinu zcela rovně, bez ohledu na tloušťku plátku. Proč? Wow. Ostří je broušeno z obou stran. Horste, tak musí krájet prvotřídní nůž. Ano, chlebem proklouzne. Jeden plátek jako druhý. Paralelně a souměrně. Skutečně skvělé. Tvrdé uzeniny nakrájíme stejně tak jako měkký sýr, ať už ajdan nebo goudu. Na ostří se nic nepřilepí, jak tomu bývá u vás doma. Protože plocha nože proklouzne krájenou potravinou, už nepotřebujete žádné nepohodlné kráječe chleba. Bomba. Koupil jsem za 2000 korun tento kuchyňský nůž. Stojí tady. Proč? Nevíme. A nyní k testu nože Pepiho Resslera. Ten provedeš ty teď. Vložíme tento nůž do svěráku. Tak? Nyní ti dám senzační nůž Contour Pro. Teď ho upni do svěráku. Přitáhni svěrák nejsilněji, jak můžeš. Toto v ledu a oleji kalené ostří pronikne do druhého nože. Řeže nůž za 2000 korun, jako kdyby to bylo máslo. Podívej se na to. Horste, jestli toto není důkaz absolutní kvality a životnosti. A podívej se na tento nůž, je úplně zničený. Wow. Nůž Contour Pro je kalený v ledu a oleji. Nyní se, Horste, podívej sem. Tentýž nůž stále ještě krájí rajčata na kolečka. Super. Nyní ti prozradím cenu. V rámci naší reklamní akce zaplatíte dnes za jediný nůž 1490 korun a tím je nákup vyřízen. Profesionální sekáček přidám zdarma. 3 mm silný a nezničitelný. K tomu zdarma nůž na bylinky. Cena stále 1490. Také k tomu nůž na filety s hrotem a ergonomickou rukojetí. Cena se nemění. 1490. Skvělé. K tomu malý nůž na zeleninu a jako přídavek univerzální nůžky. Robustní nůžky pro domácnost ještě k tomu. A cena zůstává 1490. A aby to byla opravdu absolutní senzace, ne jeden, ne dva, ne tři, ale 4 nože na pizzu a stejky. Ostrý jako břitva v exkluzivní kvalitě Contour Pro ještě k tomu. A stále to nebude dražší. 1490 korun za jeden nůž. A všechny ostatní seznámení a vyzkoušení zdarma. Konečně skutečně špičková reklamní akce. Vezměte telefon nyní, zavolejte. Žádný infarkt, to nejdůležitější přijde právě teď. V rámci naší zvláštní reklamní akce dáme prostě senzace, kompletní sadu Contour Pro. Včetně nože na stejky a všeho kolem, ještě jednou zdarma a bezplatně. A stále zaplatíte jeden nůž 1490 korun a všechno ostatní zdarma. Plus druhá sada zdarma a bezplatně k tomu pro vás seznámení a vyzkoušení. Rozuměl jsem ti správně, zavolám a objednám jeden jediný nůž Contour Pro. Zaplatím 1490 korun za objednávku a k němu získám všechno, co tady visí, zdarma a bezplatně. Druhou sadu k tomu. A ještě i druhou sadu. To je šílené, dámy a pánové. Vezměte telefon, zavolejte, objednejte nyní. Pepi, jsem fascinován. Vemte telefon, zavolejte a šťastné krájení. Zeptejte se našich telefonistek také na praktickou magnetickou lištu Contour Pro pro bezpečnější úschovu vašich nožů. Tak vezměte svůj telefon a objednejte si ihned velkou sadu nerezových nožů Contour Pro. Platíte jeden, druhý zdarma. Celkem 20 fantastických profi krájecích nástrojů jen za 1490 korun. Zavolejte a objednejte si ihned.